Pokoje dobro, jmenuji se bratr Šimon a jsem františkánem v Moravské Třebové. A byl jsem požádán, jestli bych v tomto čase Velikonoc mohl vám všem zaměstnancům Moravskotřebovské Charity, vám všem, kteří budete chtít vyprosit velikonoční požehnání. Pokoj a dobro. To je pozdrav, který začal užívat náš zakladatel svatý František z Assisi. Byl pro ně nějak významný, důležitý. A mně přijde, že právě v téhle době, která je plná zmatku a nejistot, je nějak extrémně aktuální dokázat si uchovat v srdci pokoj a dokázat dobro nejenom přijímat, ale chtít to taky dávat druhým. To jsou dary a milosti, které bych vám chtěli v tomto požehnání od Hospodina vyprosit. Jak vidíte, jak se právě vracím od hrobu našeho bratra Ivánka, který se s námi před pár týdny rozloučil. A nás tahle zkušenost naučila, že hold prostě nejsme vždycky schopní život zachránit. Ale co jsme schopní, tak v těchto z těch nelehkých situacích být těmto lidem na blízku, být jim oporou, útěchou, pomocnou rukou, prostě stát při nich. A to si myslím, že je další věc, kterou bych nám chtěl od Hospodina vyprosit, aby jsme dokázali mít nejenom sílu, ale odvahu a možná i radost z toho, že můžeme být nápomocní právě v těch těžkých chvílích, kdy se lidé cítí opuštění, kdy možná zažívají zmatky, nejistoty. A my můžeme stát při nich a být tou oporou a i skrze naši víru. Jistotou, že smrtí ten život nekončí. Tak to je poselství a radost Velikonoc. Tak jestli přijmete, tak bych vám tady na tom symbolickém místě vyprosil velikonoční požehnání. Pán s vámi, požehnej vás a svým pokojem a radostí naplňuj všemohoucí a starostlivý Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen.